Tak jsme zase tady zase. Už to a tady jsem s kamarádem, jak nejdeme. Ale naší challenge dneska je dát win s tím, že první česka, co otevřeme, tak ta rarita, co padne, tak tu musíme hrát celou hru a musíme dát win. A jako nejlepší bylo, že jsme měli hodně killů přitom, což my dáváme většinou i u rankedek, když jsme minule měli to, když jsme minulou season měli Unreal a byli jsme 74. Tak jsme na Unrealu zabili asi 5 lidí, co mělo Unreal a byli jsme asi což je hodně hnutí, ale my dva jsme sehnali. Takže to nemá problém. Teď co myslíš, dáme to problém? Co myslíš, dáme to problém? Myslíš, že to dáme hnedka omrzí? Nemyslím. To můžeme třeba sem. Jo, tak to bude. Tak to nedáme. A ještě bude takové těžké stříhat jako no, takže já ještě budu na tréninky, vidím na házenou, na fotbáze, nemám času na to, ale to vydávat videa a takže říkal, že to bude filmovat i na TikToku, když tak jestli máte TikTok, tak určitě dejte tady follow na mé a určitě mu dejte follow. Takže natáčí fakt mega dobrý videa, teďka tam má video, který má skoro 1000 lajků. Já mám sice na YouTube video, co má 1000 lajků, ale to je na YouTube, a zase jsem úplně jiný. Je to teďka kameru. Já jsem první českou otevřel a mám zelenou, takže můžu hrát. Teďka mi je zelený SMGčko, takže se dám zbraně. Ale jako chvíli lidi bych asi nechal, takže tam můžu hrát zelenou zbraň, a tohle to nepoužívám jenom zbraně, lidi hlavně nepoužívám. Co mám? No, já bych si tak kámo, teda, kámo tady prostě hodí AKčko, a já se rádi hodí. To je to střím. Zabil státe střechu. 2? Kde? No nevidím. Neklej? To tak neudělalo. A vlastně nedá. A vlastně. Super. On se nebude. On se nebude. Já tady máš enko. Nemám AKčka. Co? Tam. Kde je ten šmejt? On tam ty bohu. Ten dostal. Dej, no trooper. Dobrý, ne? Tak a motory. Na něm. Já ho vidím. Jo, to jsem viděl, jak letěl. Se koně, že tady letí posunou. Video a co se furt schováváme tím a tady u mě další auto asi jistý, protože jsem auto. Teda vlastně blbost auto, to mám asi zrušený, protože tady nemůžu mít. Jestli nevíte, co je mou grálka, tak to je nevíte, že děláte tohle a bum. Tohle mám grálku. Si takhle bum. No, že bych to nechtěla editovat. Tak tady to dám počít. Záleží z té strany, že jo, to můžu. Bum. Jinak můžete ohodnout naše
říkám, že to bylo že budou další hra. Jsem narozený mě nevím, ale tady 100, to nemuselo být špatný. Asi zkusím to. No. Je tak si myslíš, že to dáme? Jo. Ok, takže teďka to dám, musíme dát. A nebojte se, nejsi tu kastovky, to všichni viděli jakoby. A ani jako mě lidi tolik jakoby neznají ani mě Když chcete, tak s ním můžete přidat. Ale to jeme, pokud budete chtít. Golem bychom mohli padat nějaký save, ale nejsme sami. Teď zkusíme dát nejvíc. Tady budeš krásný. Já mám pistolu za to, jakože... Taky nemusím. Tak to si děláte srandu, se někdo nepadá, se padá jedna dvou a to nepadají se. Takže no ta pistolka, ty normální český lidi nemáte jim spadat za každý. Tak to jená pistolka. Takže když si můžu hrát ten zelený zbraně, tak můžu hrát ten zelený zbraně. Jako můžu odebírat hodně čistek, jo, ale bych si můžu hrát ten zelený zbraně. Jako já bych tam, jestli měl boss, jestli měl AKčko a MP. Jest, zelený AKčko čistky, tak mám dobrý loot. Mám zelenou tacku, zelený AKčko. Taká zelená. Zelená Anika. Aha, tak můžu dělat zbraně, tady máš třeba to Anika. Tak já si vezmu, že dám si velký šíp a je to ubírat, jako asi je to ubírat. Tak to bylo šestý, no, tak na mě žádnou dobrýho svátku.
dáš? Mám 2 putek. Lidi, viděli jste to? No, načetkovo. Tak jako tak teď se tam zadali, to se chvalovat, ale zase to zadali. Nebo tady normálně hrajeme, jak to dobře mě normálně svítá, ale to si nejde zbraně, no tak jako rozvízili, to se to těžký. Takže nějaký mám to, no. Když dám tu M, hlavně až se vyjde. Nějak si jedíme jaký... Sapek. Teď jsem dělali video, když mi jde. No. A? Líbí. Se nelíbí. Ty? Co to dáváme? Ty pokus. Počkej, tak ti dám tady, ti dám. Tady mám ještě nějaký makro. To si vezmu. Já jako, když dáváme oba dvou, to něco. Takže ty máš modrou M a modrou M, tak ty máš něco tady. A SMG ještě tam bylo. Čestky. A jo, vlastně, já nemůžu hrát modrou pro pustit. Nedošlo do háje. Tady. No, tady třeba by to bylo těžší. Jo, LMGčko a taktika, tu zelenou a to MGčko. No, teď jsem to nikdo nebyl a pak jsem na máš ryb, že bychom šli pušnout? Musíme to tady něco funguje. Tady Arkou nechám hodně rád, no ale bohužel tady jsem rád, že jsem to já se těším lodičky na zítřek, zítra si celou trénink a udržu. A pak já tady zpět se těším oba trénink. A zítra bychom mohli live streamovat. Tak, si určitě budeme. Nebo tady chceš live streamovat? Můžeme do toho hrát tam Fortnite, budeme určitě do hodně dlouhé doby a ještě se podívejte, Zladomir nás jmenuje, má 2070 něco půl. A určitě si na něj koukněte a pokud tam můžete streamovat na TikToku, tak... Pokud se mají ten ryb, kámo, a musíme dát win. Dáme win, jak nic. Kde tápci? Lama. Žil tam. Rebootli? Žil tak rebootl? Prostě tak dám. To je jedno, že to zabije. Tady chci vypít a nemám tady třeba nějaký větší toho náhodu. Jo, máme 3 gameplay a chtěl bych do toho. Hodně podle mě budou do tady někde. Tak já už mám drepo, tak já se potřebuji, aby... Hop. Ty kokos, no to mě bylo úplně jasný, to pokaždý, když tam přijde. Tady tu. Nevidím. Jo. Tak je? Přijde to tu? Ne? Za druhý 26 do shieldu. Šel bych je pušnout tam asi. Okej. Pokud se mají tady jíst.
ty zabijem kámo a asi radši nechci stavit kameru, protože tam to bude tvrdější, protože tady sice aby se dostala také do toho, když je taky bylo dobrý, no cca aby se to chtěl samozřejmě. Nice! Ten hlubo. Keřík, ten si dám, ten mi hodně pomůže. Tady nás, ale dáme už 51 trek a posílám mě raketu. Ale když si oni nemají posílat, že extrémně. Bych jsem teda byla tak musel na 9. Volejc, a tady si přistává do whiteu, jo. Mega nabídnu třeba. Ale nemůžem vodičky, nemůžem. Bohužel, no kámo taky by si to vzal, víc. Škoda kámo, že nám ještě bude do náhody víc dál mám to jedno. A grapple mám 16 kovy, teď bych šel pušnout takové 9 je dobrý. Do raketometu mám a do aerometu. Ale když bych se viděli, jak se dává půlka, toho tak bych se nás ukázat to nakládat. Jdem do zóny. Tohle jakoby je auto. Je mega velká zóna. A jakoby, když na tu mapu si kouknete, kde ještě není zóna, takže prostě takhle za okruh. Teď to už je za zónou. A ten okruh, kámo, tak to bude zajímavý, jestli bude zóna. Bude zóna v tom grísi a tam se do bílých. Tak. Vidím. Hned. Ale počkej, já si musím hrát za snajpu. Je to nějaký miníčka, tady já se třeba bych nějaký, nemáš miníčka? Dáš mi? Tolik víc do endgameu se budou chodit víc jak hezky. Kam, tak to bych chtěl třeba nejvíc na světě. A přísahám. Tak musím asi udělat tu pumpu. Super endgameu taky dobrý na to hezky. Strabácká taky. Teďka nevyhrajem, kámo, vidíte, to je skandál. 7 lidí. Tam jasný. Mám si haluci na to. Mám halušky. No, mám halušky. Tady by někdo mohl být.
Zkusíme to dát nějaký jenom zvuk. Sápečko. Nejsou právě. To kámte jak na svá. Ale připomínám jenom, pokud byste víc jinou zbraní, než je ta, ty modrá a já zelená, tak jsme znovu. A ještě a nevystřel se. Aha, tohle. 20. Jsme na 160. Bombu dostal bráška. 160. Tak už já dám výnička. Hele, už jen 2 týdny, protože já to budu podle mě tryhardy. Už já dám HPčka na tryhardy. Třeba ten čemžek vlastně. Dáš mi tu bandáž? A nebo najést to? Že tam ještě bude prosím. Co ty střílí? Já jsem vás chtěla se střílení. A je tu? Není, jo, tady je. Já se ček, že anti pomoct. Já budu to, máme 16 kg, my jsme borci. Tak a jdeme to, tak si to tak zkušenou. Tak jdeme to, tady teďka. Plyne, protože jsem to tady jdeme. No. Co jde? To 5. Ještě tady je cápek, no to ten zběl lepší, ten cápek. Tady dostej bylo. Tak. Aha, tak to je dobrý, kámo. Ten mi dal hry, když jsem vyčil stěnu. Ale tak, teď mu ani nečím. Jo, jsem takový kámo. Nevadí. Lidi, tady jsem západ byl asi za play, ale to nevadí, protože on věděl, vzal mi stěnu, když jsem jí měl já, jakoby ani to nepopnu. Tak nevadí, už to nebudeme asi protahovat. Mějte se hezky a čus.